vypadne. Oh, hele. Oh. Vyprázdní jazyk. Ne, po jednom, Jarínko, po jednom, tady. Jdem na klozačku? A sám nebo za ručičku? Jedem. Tak jedem. Máme málo filmu. A ují, dobrý. Co to je? Co je to? Já nějakou tak utrhnilo. Šťopku celou, šťopičku. A dej mamince cítinku. Koukej fialový, pojď se podívat, pojď. Já ho tam nevidím. Pojď do kytiček, jdi doj, pojď. Kytičku. Jaruš, koukaj, Židu, jakou máš. Ajo. Fialovou, aha. Mamuj. Je to sladký, Jaroušku? No, ta je sladká, ta je dobrá. Ta je zase veliká, koukej. Jaroušinko, teď foukne vítr. Řekni, dědoj, co máš? Jánuka, a řekni, je to luxus. Dobrý? Řekni, dobrý. Jde, dědoj. Čau. Dej, dědoj, ochutnat. Dědo. Divák. Má puntíky na sobě, leze, víš? Koukej, pela. Tak divný. Já myslela, že se nechal v obchodě někde v Albertoj. A tam je někdo koupí a nějak